Takže co se teď vidíte u druhého dílu na můj technikák. Já jsem si natěžil něco po skrimu. Diamanty. Kde tam mám? Dobře. Diamond. Co daleko? Od epických dolů. Takže tady jsem si řekl, že se zapětlivý. Vyrostl první rabel. Strom. Takže si ho vykutám. Problém s listím. Dobré. Já si teďkom vykrafám nějaké dřevo. Takže dneska si uděláme nějaké přístroj. Je to macerátor. A na něj potřebujeme kabelky, myslím. Takže já si hned na něj najedu. Macerátor. Potřebujeme elektrický obvod a na to potřebujeme kabelky. Ne? Je tady? Tak. Dělal jsem to a říkám si, kde je. A tady. Promiňte. Extraktor. Dobrá. Potřebujeme takové kabelky. Myčka. Pozor. Hej. Takže já si teď vypaluju nějaké suroviny. Železo, kopr. To železo. Já ji vypaluju kvůli tomuhle. Se to dá udělat i jiným způsobem, ale ten zatím nechci používat. Takže to vypaluje trochu rychlejc. A bych chtěl pompu. Ačky. Já něco musím najít. Protože když vidím včelky, tak mi to něco jak připomíná. Co ještě dá udělat? Ještě
jde udělat ještě, co udělat. Máme teorie. Jsem to jednou viděl. Jo, tohleto. Scoop. Jakkoliv plno, takže moment. Co to? Hmm. Tohle asi. Nevím, ale co? Druhý. Čtyři. Škoda. A strom je taky nějaký chudý, jak vidím. Všechny byly stromečky chudé.
No proto. Ani. Man, já to za chvíli stopnu a za chvíli jsem to. Takže jsem zpátky. To byla trochu dlouhá chvilka pro mě. Já jsem chtěl vlastně ty stromy, že? Sanička. To je dobře. Promiňte za snížený hlas, protože mě se moc nechce mluvit. Že to je nudné. Mluvení je prostě nuda. Je, kačička. Co si mohu udělat medailonek. A ochačit si. Ale na to je pozdě. A ještě brzo spíš. Dostáváme se domů. Někdy si udělám cestičko. A tu bude. Nebo je. Tak, sazeničky. Remis. No dobrá. Mám vypečený Iron. Tak ještě jsem tu viděl toto. Jsem dělal říkal. Tak. Tam vlastně dělá ten blok, z kterého to je vlastně vyrobený bazalt. Bazaltka vlastně. Domov, sladký domov. Tak, ještě si dám tak. Weapons. No. Doly si tam musím nechat. Tak, tady máme uhlí. Si hned vytěžím. Na baráku mi jdu. Super. Jenom 2 kousky. Jsem úplně největší machr na světě, že? Z těch bazaltů uděláte basalt brick. Je docela hezký. Takže já si takhle tu dám 4. Tak, takhle. To bude tak nějak. Ale já to zatím zničím, protože ještě nevím, jestli to budu bydlet komplet. Jestli
to vidět úplně jako kompletně. Ale určitě si vypálím bazout kabel. Další. To super. Aspoň jedna. Kolik jich máme? 11. Styky reziny. A tady si hají. Ty kopro. Sobě myslíš hodně, že? A jinak ti dám. Normálně si úplně nejstrašnější had na světě, že? Dobré. Co já mám? Písmo? To snad nebylo. Tak, sazenička. Máme docela dost. Tak bych si mohl udělat úplně 1, 2, 3. Protože já si z těch kabelů dělám elektrické rozvody. Na elektrické rozvody, ale nějak tak. Si nevím. Tak. Si první udělám extraktor, protože budeme potřebovat tu gumu. Takže koprovku si vezmeme, naši oblíbenou koprovku, kterou v normálním životě mám úplně rádi. Tak. Ještě 3 gumy. Aha. Já zapomínám na recepty, takže pardon. Si to nějakým divákům vadí. Co teď udělám? Vytěžím si ještě několik tohohle kamene, toho kablu, toho hezčího, takového černého. Tak, aby jsme si tu trochu stili plochu, ty sopky. To nebylo úplně jako takové foj, ale bude to foj. Sice furt, ale už to nebude takové foj jako předtím. Bazaldu máme hodně, tam ještě přidám. Tak. S tím super. A stejně. Ještě než si udělám ty elektrické rozvody, tak si určitě udělám kabely. Skraftí takhle. 6 kabelů. Energy Flow. Získané ocenění. Jak se dělají elektrické ty? Takže elektronik se dělají ze 6 těch. Takže moc na to nepotřebujete. Takže já si ještě vezmu redstone a raffinet iron. To z něco zamaší, takže pardon. Tak, máme elektrický razor. Nebo jak se to říká? Co nevadí, jak tomu říkám. A co s ním?
X, T, R, A, K, C, C, T, O, R, extraktor, ten se, taky ne. Jo. Ale na to ještě budeme potřebovat machine block. Ten se craftí takhle. Špatně. Tady nemá co dělat. Ten machine block vypadá jako iron block, jen se to jmenuje machine. A já se prvně půjdu vyspat. Vždycky jsme se prospali. No, neprospali, ale podle mě jo. 1, 2, 3, 4, 5. Potřebujeme hodně dřeva, aby jsme si udělali 4. 1, 2, 3, 4. Tak. A máme úplně všechny tripejty, které budeme potřebovat, ale už které se dávkovaly, tak ty tam nemůžeme dát. What? What the heck? What the heck? Tak, jestli jsem se nesplet. Ano, jasně, že jsem se splet. A máme extraktor, nevím, jestli to je ono, ale jen jsem chtěl zkusit. Tak. Je to ono. A ještě si uděláme R. A já jsem tohleto provedl. R. Battery. A tam mají být dvě, to jsem trochu tin a kopr kably. Takže předčasně jsme se radovali. Teď už půjdeme do hry. Takže ještě jeden si vypalíme a potom už půjdeme normálně. Ty. Já jsem zpátky, já jsem omlám vypal nahání. 5. To je málo. Jsem si teď uvědomila, že vlastně ty baterky nabijeme jak padboxu. To je zase špatné kvůli tomu, že vlastně potřebujeme ještě generátory, takže jsem to trochu podělal. Styky. Dobré. Budu muset ještě zvětšit farmu na stromy, protože my máme hrozně málo. Takže všude prostě si rozházím rubber. Se oni taky. Myslím, že na koutu potřeboval jakoby péči. Ne, ale to nevím jasně. Jsem slyšel v jednom videu, takže mi hned neříkejte, že jsem nějaký čudlom.
Pardon, zase lak. Se kouše. Kouše mě do ruky. Zase 2. Tak si teď to dám. Krás. Pojď si mě nechal všude to. Hej, kopr, nádherný. Tak. Teďka mi bylo zase menší, ale taky nevím proč. Elektrické ty potřebujeme. Elektrický bíctinu. Moment, já to na chvíli stopnu a za chvíli. Tady už jsem tu. Trochu. Teď jsem zapl na harování. A zas. Neskutečné, to se všechno musí vygenerovat, že? Úplně geniál. Největší geniál Minecraftu. Jevado, já jsem ten Minecraft. Já snad přestanu točit technik. Protože dívejte se na ty. Zázlák. No, už nejsou už tak velké. Jo, chtěl vyrobit ty baterie a na to třeba bíctinu. To jsem zase moc, že zachází suroviny. Tak jsem divil, měl jsem úplně svůj inventář, takže jsem ani nemohl. No tak v příštím díle si uděláme v dalším no to už asi bude hodně dlouhé, takže v příštím díle si uděláme macerátor a nějaké ty přístroje, bedbox a to. Takže já se s váma loučím, tak